Proč máme 2x4 a 3x7? Je to vůbec legální? Zase mi cestou do školy málem přijel auto. Proč když si pípnu, tak jsem šedě? Zásadně se nepřizorvám. Nesnáším, když musím jít až do 3. patra. Proč nemůžeme o velké přestavce ven? Jenom se projít. Tak prý už můžeme chodit ven. To se doteď nemohlo. Chybí mi i VTčka. Na školních akcích vždy rapidně stoupá spotřeba alkoholu v České republice. Proč se v baru nepije? Tyjo, tak dneska padla, jo? Tak co? Co kdyby? No, tak ke kterému lékaři si zítra zajdu? Kdo to v té jídelně máš rád? I když mi to už vlastně i chutná. Zase uho. Po 3. vyučovací hodině je toaletní papír nedostatkovým zbožím. Proč nemáme ve škole víc kluků? Já bych taky radši víc kluků.